předtím dokázali v 8 zápasech dostat jenom 2 branky, takže asi to není jenom o té obrané čtyřce, ale je to obrané celého týmu. A jestliže dostali 3 góly v Liberci, tak asi to bylo ovlivněné tím rychlým gólem, který dostali. A navíc asi i tím, že Liberec pak hrál do otevřené obrany, tak přidali další branky. A teď zápas se Záhřebem jsem neviděl, viděl jsem jenom šoty s gólama, takže tam po tom, co dali na 2-1, tak jsem si myslel, že asi ten zápas už zvládnu, ale bohužel pro český fotbal dostali další 2 góly a vypadli. No tak teď pro nás poučení v tom, že dokázali dát 3 branky, takže musíme si dát pozor jak na Míru Slepičku, tak na Máru Kuliče, který jsou hodně nebezpečný směrem dopředu. Jirka Kladovský výborně doplňuje, takže tam z těch jejich hry dopředu asi bychom si měli něco vzít z toho jejich posledního zápasu a já pevně věřím tomu, že nepustíme do nějakých větších šancí, jako se nám to daří teď během podzimu i proti jiným soupeřům.